Jo, tady, jo, přijel po jednou. Přímo po jednou napravo, víš to? Ano, ano, vidím. A jaká je taktika? No, přímo jdu z první, na to nemá cenu, tady se zdržela dvě hodiny. Dobře, já jdu na ty krajiny, jdu. Já jdu na ty první dvě, jo, tady teda. Přímo, jo, to snad není možný, tohle, to je do prdele, to je to nám. To se může stát jenom na... To dělají se snad na schvál, tohle, to ty. Půl minuty, kdyby to nechali výjít. Ach jo. Já beru vlevo, já vpravo, bum. No,